já mě jmenuji Baron a vás vítám u mého dalšího videa a tokrát si zahraju Bed Wars tady s Vojtou, Komárem. Je kanál v popisku videa. Já ho tam nedávám, ale jestli chceš, ale já jsem ho ještě nenašel, tak mi pak napiš do popisku. A to, tak nám vysvětli, o čem je tato minihra. Ne, to je dobrý. Ale jo. Oni si to zjistí. Je to samé jako Bed Wars, akorát v posteli. A nemůžete si tady upgradeovat ty generátory. A ať tenhle šulda už jde pryč z toho generátoru. Já tady podkopu jen tak. Já to nebyl. Tady. Podkopává. Tak. To mě zajímá, to se ozve. Ty seš svým. Ale ne, oni všichni si pak budou myslet, aha, tak on to není, takže na koho to svíst a pak to můžou třeba svíst i na tebe. No to mi to nejde. Hej, já si umím spravit krum. Mám 48 a najednou mám 50. Jsem myslel, že tu cestu dodělal. A on ji nedodělal. 59. Jo. Takhle, ten kdo neumí parkour, to nedá. Už můžeš vypadnout, kámo, nebo na tebe hodím gravity. Tady je díra, kterou jsem vykopal. Hejzlíku. Hajzle. Oni mě schodili. Já jsem šel do červených. On tady někdo je? Jo, blue. You are dead. Ne, to je, ty jsi mrtvý a on je, he is dead. On je mrtvý. Tak. Si podívat, jak to běží. Vybordelně. Já to zase jdu rašovat. Nějakým týmům. Ty vole. Hej, co si to tady jako stavíte? To je zmetek. Ty vole. Jako. Co to? Fakt. Jo, my nejsme žlutý vlastně. Tak. Jsem se splet z minulý hry. Co jsme? Jsme greeny. Proč ty vybíráš ty barvy? Proč? Tady si chvíli vyčkáme, zatím to běží docela v pohodě. Hello, welcome! Zapál! Vypál, už musíš mít dost. Máš jen 11 HP, jo, kámo, tak to tě zabít. You are dead. Ty jsi mrtvý. To by hrabe, Vojtu. Jenom trošku. To je hajzlík. Jde k nám red. Řekl bych, že po nás půjdou. Já vím. Tak já si vezmu knockback-tyčku. Nejde, už to točil. Krumpáč. Červený umřel, můžem to raš. Jde k nám. Jo, asi. To mě zabil ve vzduchu. Jo, je tady. Jednoho jsem schodil. Jsem ho schodil. To byl on, ale já jsem tě viděl, jak si tady vyskočil a najednou se shodil. No, teď jo. Jo.
Hej, on jde na blukáčka red. A jde mu naproti. Tady je red. Dělej, běž dozad, dělej, shoď ho. To nečekal, bum! Si tam kope díru sám pro sebe, to je jako když si kopeš hru pro sebe. Hacker, jo, Ty káre. Jsem tě jenom schodil. Ale ne, jo, on šel na žlutý někdo. Myslím, že greeny. A ty si schodil reda. Shit. Jsem spadnul, co se stává. I těm lepším. Dělej, spadni mi pár ironů, potřebuju ještě půlku. Kolik máš ironů? Ani jeden. Jak to? Nobije. Tak furt neumírej, když teda nobije, ale. Já tady rašu k někomu, víš? No, tak to by se hodilo teďka k nám. Jonas! No, hoď nám ho sem, udělal si nejlepší. Udělal si nejlépe, co to jde. Je tady nahoře. Je tam nahoře. Dáme na něj kalinácký žartík. Máš bloky? Ne, moc ne. On už umřel, jo. Náš se zabil. Už sem běží, asi další, ne, to byl jenom někde ze středu. Tamhle běží redi na jelouny a jelouni umřou. No jasně, spíš neumíš PvP. No, neumíš, no. Koukej, já toho našeho podkopám. On podkopává. Jsem se lek, že jsme to byli my. Já jsem si myslel, že jsme jelouni. Ty jo, tak už sem pojďte. Mě nebaví mít žádný věci. Pojďte, já tě podkopat. Tady máš koberec totiž. Stojíš tam, tady můžeš. Ty dlouho asi, ty vůbec si se nehraješ vůbec, co? Ty prostě jsi závislák na kravinách. Já tady dělám jenom užitečnou věc. Víš, kdo je bullshitu? Ty. No, ale mělo to být vtipnější. No. My se greeny. Jo. Teď po nás půjdou. Vidíš to, tak jdeme zodělat ty... Někdo chce otroka. Já nepotřebuji otroka. Já chci 2. Já chci 3. Víš co, to musíš mít 3. Jeden na ty, na trenky, jeden na ponožky a jeden na uklízení. Hotovo. No, u těch modrých se to taky pěkně to. Yes, konečně. Tým, ne. Podle mě to nepůjde vykopat, když to není naše šestka. To ona zmizne. Jde k nám. Jestli ho teď zabijeme, tak bude mrtvej úplně. Kdo? Koho? Ten. Modrej. Hej, my jediný máme postel. Teď ale dodělali. Tak já si jdu proknout vektičku a jdu rašovat. No co když je ten modrý dead? Není, jsou ještě 2. A ještě jeden na red, jo. Já jdu dodělat asi toho reda nejdříve a pak to... Shit, hej, to je hajzlík. Já myslím, že je náš. Si tady ten red je. Takže tohle, bum. A jdeme do války. Střílet vojáky.
Červení jsou na druhý, Co to naproti bylo? nám. Ne! Takový bug. Tak blbý bug. Já neslyším. Na tomhle serveru se nedá asi skákat, nebo já nevím. Já to tady přeskakuju a najednou mě to zabije. Protože já spadnu vedle. Fakt, co to je? Yes, zahodil jsem ho. Ještě, A teď jdu do tohohle. Jdu do něj. Yes, schodil jsem modrýho. To vyhrajem. Jo, vyhráli jsme. Takže jo, toto by bylo pro toto video všechno, takže děkuji za zhlédnutí, takže čau.